Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Přeji vám příjemný podvečer. Je nám obrovskou ctí, že jste dnes přijali pozvání představitelů našeho města a že jste přišli sem do Otrokovické besedy na slavnostní večer ke dni vzniku samostatného československého státu. Ten je také spojen s udělením významných ocenění, jmenovitě ceny města Otrokovice, titulu Osobnost města Otrokovice a čestného občanství města Otrokovice. Dovolte mi na samý začátek srdečně přivítat představitele vedení města, pana starostu Jaroslava Budka. Dobrý den. Dále pana místostarostu Jiřího Veselého. Dobrý den. Dále další milé hosty, členy rady města, zastupitelstva města Otrokovice, stejně jako všechny přítomné nositele ceny města a titulu Osobnost města. Srdečně vítám vás všechny přítomné, kteří jste si dnes udělali čas a v tento slavnostní okamžik, v tuto slavnostní chvíli jste s námi tady v sále. Jen několik dní zbývá do 28. října, do data, které bylo symbolickým dnem pro naši zemi a náš národ. Uprostřed Evropy poničené dlouholetým, čtyřletým válečným konfliktem vznikl před 99 lety samostatný demokratický československý stát. A to za obrovského úsilí významných osobností našeho národa, a to v čele s budoucím prezidentem panem Tomášem Garrigue Masarykem. Teď bych chtěl pozvat tady na pódium starostu města, pana Jaroslava Budka, a požádat ho, aby krátce připomenul odkaz 28. října. Dobrý den, pane starosto, vítám vás. Máte slovo, prosím. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé. Tak jako každý rok vzpomínáme si dnešním slavnostním večerem den vzniku samostatného československého státu 28. říjen. Je to svátek, kterým vzdáváme čest nejen dnes již neexistujícímu státu Československu, ale i samostatné české státnosti, která se po staletích spojení s habsburským soustátím před 99 lety znovu vynořila jako svébytná národní a moderní státnost, mající ambice postavit se naroveň tradičním evropským demokraciím. Při zpětném pohledu není pochyb, že těmto svým ambicím první Československá republika dostála a může nám být trvalou inspirací i v současnosti. Proto stojí za to se k 28. říjnu 20, byť už Československo neexistuje. V letošním roce jsme si v Otrokovicích připomněli také výročí jiné, významné události, která se trvale zapsala do paměti nás všech. Uběhlo totiž již celých 20 let od pohnutých dnů, kdy naše město a především jeho stateční obyvatelé byli nuceni čelit katastrofickým povodním. Proto jsme se rozhodli věnovat tento večer také vzpomínce na zápas Otrokovic s velkou vodou v roce 1997. Jakkoliv se spojení našeho místního výročí s celostátním svátek může zdát být neorganické, vidím mezi vznikem Československa a povodněmi v Otrokovicích jednu hezkou paralelu. Tak jako se v roce 1918 z chaosu a bolesti první světové války vynořila samostatná československá státnost, tak se i z vln materiálních a psychických škod způsobených velkou vodou z roku 1997 vynořily nové Otrokovice, které v letech popovodní rozkvetly do své současné podoby a krásy. A jak už bývá dobrým zvykem, dnešním slavnostním večerem si připomeneme a vzdáme hold také těm nejlepších z nás, které se město rozhodlo v tomto roce vyznamenat za jejich přínos pro náš společný život. Věřím, že i v letošním roce jsou to lidé, kteří si naše uznání plně zaslouží. Dámy a pánové, přeji vám příjemný večer a děkuji vám za pozornost. Pane starosto, děkuji pěkně za vaše slova, za váš příspěvek. Dámy a pánové, tuto část věnovanou ohlédnutí za významným mezníkem naší historie teď ukončíme českou státní hymnou. Prosím pěkně,
projevme úctu a povstaňme. Však dnes, kromě tradičního tématu spjatého s podzimem roku 1918, připomenout ještě jednu událost, kterou už zmiňoval pan starosta Budek a která se docela nedávno zapsala do historie jak naší země, tak našeho města. Jak jistě víte, tak v letošním roce si připomínáme 20. výročí povodní v Otrokovicích. A právě tyto události nám teď krátce připomene vedoucí odboru životního prostředí města, pan inženýr Petr Zakopal. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám příjemný slavnostní večer a dovolím si rovnou navázat na slova pana starosty, který už zmínil, že téma povodní zrovna nezapadá do slavnostní atmosféry dnešního večera, ale přece bych se pokusil najít některé styčné body, které mezi vznešeným tématem, který je vznik samostatného státu a povodněmi, nesporně existují. Samozřejmě je potřeba brát to s určitou mírou nadsázky a zjednodušení, ale když si představíte, v jaké situaci byli naši dědové a pradědové v roce 1918, tak přijdete na to, že bylo těsně po skončení války, která do té doby neměla období, byla to válka nevídaných rozměrů, byl vyhlášen nový stát a nikdo z nich neměl možnost se na tuto situaci jakkoliv prakticky připravit. Navíc přišly tahanice u pohraničních oblastí, národnostní menšiny nebyly zrovna novým poměrům nakloněny a tak dále a tak dále. Situace byla opravdu velice složitá. Přes všechny s tím spojené obtíže se však naši předkové dokázali semknout a za neuvěřitelných 20 let vybudovali fungující stát, který kromě rozvoje hospodářství a dalších oblastí života dokázal najít síly a prostředky na rozvoj tehdy velmi zaostalých a zbídačených nových částí na východě. Znovu připomínám, že s určitou nadsázkou, ale myslím si, že přirovnání si mohu dovolit, když řeknu, že Otrokovice byly před 20 lety postaveny do podobné situace. Města obce v povodí Moravy a Odry utrpěla těžké škody. V Otrokovicích byla povodní přímo či nepřímo postižena více než polovina obyvatel. Prakticky ze dne na den byly vyřazeny z provozu všechny hlavní výrobní podniky. Byly rodiny, kterým voda poničila nejen obydlí, ale současně se ocitl pod vodou i podnik nebo živnost, která jim přinášela živobytí. Nikdo z nás neměl zkušenost s pohromou takového rozsahu. Přesto v sobě lidé dokázali najít obrovskou vůli a sílu a město znovu postavit na nohy. Jistě, stejně jako kdysi při budování samostatného státu se ani po povodní zdaleka ne všechno dařilo jednoduše, bez komplikací a nevyhnutelných chyb. S odstupem těchto dvou desítek let od povodní si však dnes dovolím ten luxus a s odvoláním na lidskou paměť zkusím připomnět i některá pozitiva. Ještě k té lidské paměti, teď trošku zneužiju tu její vlastnost, která je milosrdná a je to ta vlastnost, že lidská paměť dokáže potlačovat méně příjemné zážitky a naopak upřednostňovat ty pozitivnější. Také zneužiju tuto příležitost k tomu, abych vám sdělil některé mé osobní pocity, které si nesu z povodní. Dnes vím, že povodně a jejich dopad je potřeba hodnotit průběžně a hodnotit s časovým odstupem. Proto se dnes nebojím tvrdit, že i v tomto případě platí, že všechno zlé je k něčemu dobré. Generaci, která povodně zažila na vlastní kůži, tato událost přinesla ohromné množství informací a jen na nás,
jak je dokážeme využít. Myslím, že většina z těch, kteří toto období prožili, může říci, že to, že zvládli vyřešit a zvládnout úkoly, které před nimi vyvstaly, je zocelilo a nabité zkušenosti posílili jejich sebevědomí v profesním i osobním životě. To, co já osobně dnes pokládám za nejcennější, je, že povodně lidi spojili. Otrokovice jako město nemají dlouhou historii. Většina obyvatel sem přišla za prací ve 30. letech minulého století v souvislosti s rozvojem baťových závodů a další vlna osídlení souvisí s výstavou pneumatikárny v letech 70. Chybí tedy rodáci, jejichž rody by zde žili vedle sebe po generace. A právě povodně jsou pro mne něčím, co obyvatele spojilo. A spojuje to dodnes. Vychází to třeba z toho, že se sousedi bližší i vzdálenější poznali například díky tomu, že si vzájemně vypomohli při opravách domků, kdy povodně dodnes představují téma, které každému z Otrokovic, ke kterému každý z Otrokovic má co říct, že historky z povodní se vypráví dětem. Na téma povodně za těch uplynulých 20 let bylo řečeno a napsáno mnohé. Možná je připomenej některá z osobností, které dnes převezmou ocenění, a myslím, že například pan doktor Mišák je z těch nejpovolanějších. Proto bych na závěr za sebe si dovolil vyslovit přání. Moc bych si přál, aby Otrokovičané častěji vzpomněli na povodně s tím, že na sebe mohou být hrdí, hrdí na to, co dokázali, a že by mohli díky zkušenostem, které jim povodně přinesli, více uplatňovat velkorysost, nadhled a hledat to, co je spojuje. Děkuji vám a přeji příjemný večer. Já děkuji panu Zakopalovi za připomenutí událostí, které před 20 let tady v Otrokovicích napáchaly velké škody, ale na druhou stranu v mnohem také změnili tvář města. Změnili tvář města k lepšímu. Teď ale přichází druhá významná část dnešního večera, dnešního setkání, a to udělení ceny města Otrokovice, titulu Osobnost města Otrokovice a čestného občanství města Otrokovice. Připomeňme si, že cena města je jedním ze tří ocenění, které uděluje zastupitelstvo města Otrokovice. Tato cena je udělována od roku 2007. Titul Osobnost města Otrokovice byl poprvé udělen v roce 2001 a historicky nejstarší a nejprestižnější ocenění, tedy čestné občanství města, tak to bylo poprvé propůjčeno už v roce 1930 tehdejšímu prezidentovi Tomáši Garrigu Masarykovi. Letos bude udělena jedna cena města Otrokovice, jeden titul Osobnost města Otrokovice a dvakrát čestné občanství města. První jmenované ocenění, cenu města Otrokovice, se zastupitelstvo města rozhodlo udělit za záchranu lidského života, a to mladému muži Radku Malinovi. Prosím o medailonek. Radek Malin. Dne 12.5.2017 se stal mimořádný záchranný čin. Student středního odborného učiliště a vedoucí rybářského tábora Radek Malina při víkendové rybářské akci, kterou pořádal Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice, zachránil lidský život. Tonoucího muže vytáhl z vody a oživoval jej do příjezdu záchranných složek. Tolik citace z oficiální zprávy. A kdo je Radek Malina? Narodil se 14.12.1998, bydlí v Mistřicích u Uherského Hradiště. Základní školu absolvoval v Bílovicích a v současné době navštěvuje poslední ročník středního odborného učiliště v Uherském Brodě, obor opravář zemědělských strojů. Po rodičích zdědil vztah k přírodě, pochází z rodiny, kde je většina myslivců. Od první třídy, kdy získal rybářský lístek, se ale zajímá hlavně o ryby a rybaření. V loňském roce se zúčastnil mistrovství světa juniorů v lovu kaprů na jezeře Katlov v obci Červené Janovice u Kutné Hory. Výjimečné a prestižní události, která svedla dohromady mladé rybáře z celého světa. Radek se svým týmem skončil na skvělém třetím místě. Do Otrokovic se Radek dostal přes svého strýce Pavla Chromka, který již dlouhá léta pracuje v Domě dětí a mládeže Sluníčko.
Nejprve začal jako dítě jezdit na rybářské tábory na Štěrkovišti a od loňska působí již ve funkci vedoucího. Hraje aktivně kopanou a fandí londýnskému klubu Chelsea. Poslouchá hudbu, metal, rock i pop. Má staršího bratra. Jak vidí Radka Malinu, Eva Doležalová, vedoucí oddělení Centra volného času Bahňák, říká, jako dítě s námi jezdil na rybářské tábory. Láska k rybařině mu vydržela a nyní s námi jezdí jako vedoucí na tábory i víkendovky. Dětmi je velmi oblíben, mají ho moc rádi. Věnuje se jim, učí je rybolovné technice, mají k němu důvěru. Je pohodový, pracovitý, ochotný, umí dělat i legraci, stále usměvavý. Prostě super parťák a kamarád. Když se jednalo o záchranu člověka, neváhal ani vteřinu. Jednoduše do té vody skočil a jednal. Stal se pro všechny účastníky víkendovky hrdinou a taky velkým příkladem. Ocenění si opravdu zaslouží. Město Otrokovice uděluje Radku Malinovi cenu města Otrokovice za záchranu lidského života. Prostě paní Ogara ze Slovácka. Tak teď mi, dámy a pánové, dovolte pozvat na pódium právě zmiňovaného, oceněného Radka Malinu a současně i místostarostu Otrokovic, pana Jiřího Veselého, který předá cenu města Otrokovice. Mám ve scénáři napsáno, že bychom se měli, no my, že pánové by se měli fotit do kroniky, oficiální kroniky města, tak já ustoupím, ať nekazím obrázek. Jenom bych vás požádal, vás ostatní gratulující, abyste, Radku, jestli můžu, ještě mi neutíkej, prosím pěkně, abyste tedy s blahopřáními, jak už, ať už Radkovi nebo ostatním oceněným, počkali až po oficiální části programu po přípitku. No a na tebe, Radku, mám několik velice jednoduchých otázek. Jak se máš? Super. Jaké to je tady stát v Otrokovicích, řekněme, skoro na místě činu po půl roce a dostat ve tvém věku takovou cenu? Nevím, co k tomu říct, ale je to super pocit. Tobě kolik? 18, 19? 18. Taky mi nedávno bylo. Co okolí? Co na to říká okolí? Letí holky na hrdiny, jak si ty? Pomáhá ti to nějak v seznamování? Samozřejmě, to je jasné, že každé holky mají rádi hrdiny. Paráda, tak to je tip pro další teda. Pojďme zpátky k těm fotkám, které jsme viděli za náma. Ty rád rybaříš, dostal se až na mistrovství světa, jak jsme slyšeli, to se hned tak někomu nepoštěstí. Jak se to vůbec ti to podařilo být reprezentantem? To s kamarádem jsme si tak řekli, že ze srandy zkusíme na to jít do kvalifikace a podařilo se nám projít přes dvě a až na mistrovství světa. Super. Já mám paměť výbornou, ale krátkou. Kolik vás tam bylo? Dva jsme byli v týmu a bylo nám 14 proti nám jako z celého světa. Parádní třetí místo, gratulujeme. Radku, my o tobě víme, že hraješ rád fotbal a současně jsi velkým fandou čeho? Londýnských Chelsea, je tak? Ano. Byl jsi už někdy v Londýně na jejich zápase nebo aspoň na nějakém velkém fotbalovém klání? No ještě nebyl, ale přemýšlím o to do budoucna. Super. No a asi poslední dotaz. Znáš nějakou sympatickou muziku? My jsme slyšeli, že posloucháš metalovou, rockovou i popovou. Znáš takovou tu Zelená je tráva? No, znám. Chtěl by ne. Výborně. Tak já moc krát díky za odpovědi, ale ještě chvíli s námi.
Zůstaň, protože my máme pro tebe ještě jeden malý symbolický dárek a ten ti právě teď přichází předat kolega, který u těch dramatických chvil před půl rokem teda byl. My víme teda, že se fotbalu věnuješ nejenom prakticky, ale i teoreticky. No a já doufám, že teda pro tvou konzoli bude speciální edice hry FIFA 18 jako dělaná. Tento dárek ti předá zmiňovaný kolega, který byl taky u těch událostí v dresu londýnské Chelsea, Radek Navrátil. Radek je taky fotbalista, jak jsem slyšel. Franka, Radku, chceš něco Radkovi vzkázat? No, že mu blahopřeji a... A já myslím, že to stačí. Díky moc. Radku, díky. Opatruj se, ať se daří. Dámy a pánové, první ocenění dnešního večera. David Malina. No a Radku, když jsem teda mluvil o té muzice, tak já doufám, že tě zaujme jedna z tvých, doufám, oblíbených, sice stará hitovka už z roku 72, o to byl ročník, ale připomeňme si hit, který měl takovýto kousek k vítězství tehdy v tom roce před 45 lety, tolik vítězství v anglické hitparádě. Dámy a pánové, muzika pro Radka Malinu. No a na to, že to naspívali hráči fotbalového klubu, tak si myslím, že to znělo dost dobře. U nás pár let po 72. Tonda Panenka, Andrej Kvašňák, Franta Veselý a naši fotbalisté. Tak, dárky pro Radka Malinu máme předány a my teď máme před sebou další, druhý slavnostní okamžik dnešního večera, tím je udělení titulu Osobnost města Otrokovice. Tento titul v letošním roce zastupitelé města udělují dlouholetému, dnes už bývalému řediteli základní školy Mánesova, a tím je pan magistr Vratislav Podzimek. Prosím pěkně o medailon. Vratislav Podzimek. Vratislav Podzimek je osobností, kterou nelze přehlédnout ani přeslechnout. V každé debatě jde bez zbytečných okolků k jádru problému a přiměje své partnery, aby přesně a do hloubky uvažovali a argumentovali. Od roku 1994 byl ředitelem základní školy Mánesova Otrokovice a vedl ji v intencích svého osobního založení. Pro jeho spolupracovníky nebylo vždy jednoduché vyhovět vysokým nárokům pana ředitele, ale škola vzkvétala. V souladu s tradicí rozvíjela své specifické zaměření na jazykovou výuku žáků a jak šel čas, zaměřila se pod vedením ředitele Podzimka i na oblast výpočetní techniky. V základní škole Mánesova byly ovšem akcentovány i praktické a sportovní činnosti. Je nespochybnitelnou zásluhou pana ředitele, že učitelé na Mánesce se snaží u každého žáka vytvářet pozitivní vztah ke vzdělání a motivovat ho k dalšímu sebevzdělání. V roce 1997 postihly město Otrokovice a tedy i základní školu Mánesova ničivé povodně. Za mimořádné úsilí a osobní obětavost při likvidaci následků záplav byla ve stejném roce Vratislavu Podzimkovi udělena medaile Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy 2. stupně. Následně, na konci 90. let, prošla budova školy rozsáhlou rekonstrukcí a je opět charakteristické, že se ředitel školy do rekonstrukce pustil se svojí obvyklou urputností a dokázal získat i finanční prostředky mimo rozpočet města. Jedním z velkých dárců v té době bylo hnutí na vlastních nohou Stonožka.
Mezi školou a hnutím došlo k navázání dlouholeté spolupráce. Základní škola Mánesova se od té doby stala jednou z nejkvalitnějších stonožkových škol v republice a prostřednictvím hnutí na vlastních nohou nyní pomáhá dětem po celém světě. V roce 2010 získal Vratislav Podzimek ocenění Zlínského kraje za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos pro výchovu a vzdělávání mladé generace. Díky panu řediteli probíhá ve škole celá řada projektů. Za všechny jmenujme například projekt Comenius nebo projekt Tradice Vánoc v lidové řemeslné tvorbě. Byl jedním z těch, který v rámci partnerství měst navázal mezinárodní spolupráci se základní školou s mateřskou školou Centrum 1 v Dubnici nad Váhom na Slovensku a byl prvním ředitelem základní školy v České republice, kde bylo zřízeno školní poradenské pracoviště se školním psychologem. Projekty Pohyb nás spája a zahraničními jazykovými výměnými pobyty žáků přispěl i k prezentaci města Otrokovice v zahraničí. Kromě kvalitního vedení školy se Vratislav Podzimek aktivně zúčastňoval také veřejného života ve městě. Dlouhá léta působil v pozici radního a zastupitele Otrokovic. Při veškerých změnách, jak ve škole, tak i ve veřejném životě, byl vždy lídrem a nebál se jít do nových věcí i na úkor svého osobního života. Je přímým a poctivým člověkem. Patří k těm, kteří se mohou směle ohlédnout za svým dosavadním životem a spatří tam kus dobře vykonané práce. Město Otrokovice uděluje Vratislavu Podzimkovi titul Osobnost města Otrokovice za dlouholeté zvyšování kvality základního školství v Otrokovicích a za osobní nasazení při rekonstrukci základní školy Mánesova Otrokovice po povodních v roce 1997 a za aktivní účast ve veřejném životě v pozici radního a zastupitele města Otrokovice. Dámy a pánové, teď mi dovolte skvělého učitele a ředitele pana Vratislava Podzimka pozvat sem na pódium, stejně jako starostu města Otrokovice pana Jaroslava Budka, který mu titul Osobnost města Otrokovice předá. A sice by se to nemělo, ale budu reprodukovat závěrečná slova pana starosty při gratulaci. Přeju ti, aby se ti podařilo konečně vypálit lepší slihovicu, než pálí pan starosta. Nech se páči. Pane ředitele, velké díky, gratuluji vám. Když dovolíte, zůstalo něco, co nebylo vysloveno, s čím byste se chtěl podělit s námi tady v sále, co byste rád vzkázal svým žákům, svým bývalým kolegům? Mikrofon je váš, jako kdysi ve školním rozhlase. Tak ve školním rozhlase, tam u nás působila paní Javoříková, která dnes tu školu vede. A věřím, že je lepší ředitelkou, než jsem byl já. A že jsem si teda vychoval dobrého nástupce a rada jmenovala tady tuto bezvadámu ředitelkou školy a ta u nás měla ranní hlášení, na které já jsem se vždycky těšil a věřím, že ta škola bude dál fungovat tak, jak fungovala a určitě i lépe. Skromnost nade vše. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, držitel titulu Osobnost města Otrokovice, pan Vratislav Podzimek. Díky. Pane řediteli, děkuji za vaše slova, vezměte prosím místo. No a mimo jiné i z toho důvodu, že
My víme, že jste fančmekr, proto abyste si mohl vychutnat ještě jednu pozornost, kterou jsme pro vás připravili. Váš záběr, nejenom kulturní, je široký, jak jsem slyšel, nicméně víme o vás, že jste znalec českého génia Járy Cimrmana. No a tak nebylo vůbec nic jednoduššího, než tedy obrátit se na profesionály, oslovit dno, tedy divadlo nahodilých ochotníků z Vizovic, mezi námi jediného oficiálního certifikovaného provozovatele cimrmanovských her, aby vám i nám všem tady v sále zahrali úryvek ze semináře, který předchází hře Vražda v saloním kupé. Příjemně se bavte. Dobrý večer, vážení přátelé. Jak již víte, připravili jsme si pro náš krátký kulturní program část semináře, který předchází hře Vražda v saloní kupé. Vražda v saloní kupé je detektivní hra, při které dojde k vraždě v Orient Expressu během jeho cesty z Istanbulu do Prahy. Vraždu bravurně vyšetří policejní inspektor Trachta. A my právě si budeme věnovat postavě tohoto fenomenálního detektiva. A já už bych poprosil o slovo kolegu inženýra Škabravu, který vám postavu Trachty přiblíží. Dobrý večer. Postava inspektora Trachty vznikla šťastným spojením dvou existujících osobností. Cimrmanova přítele Kašperského, sokolského přeborníka na bradlech a hrazdě, a doktora Hugo Myslíka, proslulého polabského veterináře. Dá se říci, že Trachta je tělem Kašperský a duší Myslík. V dopise nakladateli Vilímkovi Cimrman vzpomíná, že původně měl být před obrazem Trachty pouze Kašperský. Záhy však autor poznal, že Kašperský je výjimkou z pravidla ve zdravém těle zdravý duch. Příroda jakoby u něho všechno spotřebovala jen na tělo. Vždyť po 10 letech úspěšné činnosti v Sokole nepamatoval si tento borec ani číslo své skříňky v šatně a neustále se převlékal do cvičebních úborů jiných bratrů a sester. Doktor Myslík byl pravým opakem Kašperského. Jeho zdravý duch, který vynalezl elektrický ohradník a plnotučné mléko, sídlil v těle prohlodaném snad všemi existujícími nemocemi. Myslík onemocnil dokonce i anaserpentní spinózou, to jest nadměrnou kučeravostí vlny, která jinak napadá výhradně ovce. Spojením nejlepších vlastností obou vzniká tedy monumentální inspektor Trachta, tento James Bond přelomu století. Sokolských prvků najdeme v jeho chování hojnost. Tak v románu Stín v Maštali dopadne Trachta vraha tak, že ukryt ve žlabu pod falešným senem se v rozhodující chvíli švihem v závěsu v podkolení ocitá na žebřinách a odtud dostihne pachatele skokem přes zděšeného koně na dél. Okénka selských světnic proskakuje Trachta zásadně s krčkou. Široká okna vesnických boháčů pak odbočkou vpravo.
Často zmate Trachta soupeře tím, že se k němu blíží ve stoji o napjatých pažích, takže zločinec ho považuje v první chvíli za odraz ve vodě a střílí vysoko nad něj. Já vám děkuji za pozornost a nyní bych poprosil o slovo akademika Smetanu. Dobrý večer, vážení přátelé. Všimněme si nyní Cimrmanových pokusů uplatnit detektivní žánr v poezii a dramatu. Objevili jsme cenný dokument tohoto hledačství, fragment Cimrmanovy balady Maralík. Je komponována pro recitační sbor chovanců státní věznice v Salzburgu. Dovolíme si vám nyní báseň přednést původním Cimrmanově rozložení pro hlasy. Já poprosím kolegy. Cimrman Maralík. Slečna tichá za přepážkou bankovky si počítá. Náhle drobný mužík s taškou záložně se ocitá. Nenápadný v overalu, v očích ale rysí svit. Krokem šelmy měří halu. Může to jen lupičky. Ruce vzhůru, sice střelím. Jde to jako na drátkách. Již má v tašce lup svůj celý a již mizí ve vrátkách. Hleďme Trachtu detektiva! Na místě je co by dub. Moudrou hlavou moudře kývá. Je to starý, ostřílený policejní cup. Žádné strachy, slečno tichá, však my si ho najdeme. Žádné strachy, slečno tichá, my mu tipec zatneme. Patří fisty na píšťalku, je Stefenka Doubrava. Podívejme na čmuchalku. Pak stopy již nasává. Dopadla už jinší ptáčky, vlastní řadu diplomů. Však co to? Hned u zatáčky čichá fena ke stromu. Čile za ním velí Trachta, ale zvíře nevnímá. Kolem stromu v blátě čvachtá, pojelů si nevšímá. Sekeru a pilu, chlapci, nestůjte tu nečině. Lupič zřejmě přichystal si úkryt v stromu dutině. Řežou dubu tělo svoré. Náhle slyšet volání. Dostal jste... Dostal jste mě, inspektore. Sedím přímo nad vámi. Na vědy byl lišák jeden. No ten si to odpiká. Důmyslem a psem svým veden již ho trachta zatýká. Slečna tichá štěstím zkvétá, vesel skáče chytrý psík. Lupič dostal 4 léta. Jmenoval se Maralík. Díky, pánové. Divadlo nahodilých ochotníků, dno z Vizovic. Den bez smíchu je promarněný den. Charlie Chaplin. Tak díky za chvilku neotřelého humoru, no ale to ještě není všechno. Když jsme zjišťovali, co by tedy panu Podzimkovi udělalo radost, tak on nezapomněl zmínit ani svou drahou ženu, paní Jarmilu, která stejně jako on prý miluje nesmrtelný hlas z Prahy, mistra Karla Gotta. No a my jsme zkusili aspoň tedy na malou chvíli přenést jeho umění, jeho zlatý hlas k nám do besedy, a to ve spolupráci s výborným imitátorem Honzou Mlčochem. Dámy a pánové, J.K. Gott Revival. Krásný, dobrý večer vám všem, zvláště panu Podzimkovi. Děkuji za dobrý vkus. Chtěl bych povědět, že se mi nestává často, že bych zpíval právě mužům, ale tak snad to zkusnete. Vybral jsem písně, tak
takový průřez Karla Gotta od těch 60. let. Jenom se nalekněte, budou tam trošku jiná slova, než jste asi zvyklí. A ty slova, jenom bych asi pověděl, že vám vlastně věnuje Karel Gott, který to vlastně otextoval. Takže můžeme. Oči má sněhem zaváté, v duši má temný stín, rambouchem srdce propláté, studený hlas na dlaní mráz, ledový mlýn. Václavák, semafor, tenhle song byl můj začátek. Měl jsem jen sluch a všude duch a doma skor. Tam, kam chodí vítr spát, tam já cestu znám, tam, kam chodí vítr smát. Údolí svůj domov mám, slyším za zvuk, kdo mě dovolá. Zasloví souk a to mě blaží. Mám vyčíkáš, kde kdo mě proklíná. Poslouchal jsem jednou rozhlas v neděli, hráli zrovna Gotta a to neměli. Posluchači začali se ptát, na čo hrát, proč ho hrát. Až jednou na rohu osloví děvče a začne o lásce pět. A ona řekne mi, kéž by vám bylo víc nebo mít víc let. Řeknu, Bože můj, Bože můj, já jsem kluk jak Bůh, a tak mě nelituj, nelituj. Léta jsou mi v Jan Bočok alias J.K. Gott Revival, nejen pro
pana a paní Podzimkovi. Tak, díky Honzovi za milý hudební dárek. Jeho hlas konec konců si dnes večer můžete užít ještě jednou, a to po oficiální části tohoto večera, tohoto programu. Ale teď pojďme k dalšímu důležitému bodu, k ojedinělé příležitosti, a tou je udělení čestného občanství města Otrokovice. Více než 20 nositelů tohoto ocenění dnes připojíme další dvě jména. Dvě jména osobností, které jsou s městem Otrokovice spojena dlouhá léta. Tím prvním je primátor města, partnerského města Dubnice nad Váhom, pan inženýr Josef Gašparík. Prosím o medailon. Josef Gašparík. Když se řekne partnerská města Otrokovic, přátelé z Polska a Maďarska prominou, jako první nám v mysli vytane slovenské město Dubnica nad Váhom a jméno jejího primátora Josefa Gašparíka, který se již více než 10 let vzorně stará nejenom o rozkvět svého města, ale i o rozkvět partnerství s naším městem. Během této doby se rozvinuly a upevnily přátelské vztahy v kulturní i sportovní oblasti, především prostřednictvím neformálních, srdečných a pohostinných aktivit. Žáci obou měst se utkali ve sportovních disciplinách. Naši a slovenští výtvarníci i fotografové pořádají výměnné výstavy, setkávají se seniori. Přátelské vztahy jsou i mezi příslušníky městské policie. Milovníci dobrého jídla soutěží v přípravách guláše. V posledních 2 letech přibyla ještě cyklojízda, spojující obě spřátelená města. Zkrátka je to partnerství, jak má být. A vždy se na těchto akcích objeví s úsměvem sobě vlastním Josef Gašparík, primátor Dubnice. Přibližme si trochu podrobněji osobnost, která, jak se domníváme, patří tak trochu i Otrokovicím. Josef Gašparík se narodil 30.7.1956 v Liptovském Mikuláši. Zde absolvoval základní školu i 3 roky gymnázia. Od roku 1974 se na gymnáziu v Banské Štiavnici připravoval na studia v zahraničí. Po maturitě s vyznamenáním od roku 1975 studoval na Ekonomické fakultě Leningradské univerzity obor ekonomická kybernetika. Získal titul inženýr a vrátil se do Československa. Absolvoval základní vojenskou službu a poté pracoval převážně v ekonomických a manažerských funkcích strojírenských závodů v Dubnici nad Váhom a Trenčíně. O jeho pracovních a organizačních schopnostech svědčí posloupnost funkcí, které postupně zastával: informační technik, vedoucí ekonomického plánování, ekonomický náměstek, ředitel, generální ředitel a člen představenstva a primátor. Primátorem města Dubnice nad Váhom se Josef Gašparík stal v roce 2006 a je jim dodnes. Během své pracovní kariéry v dubnické samosprávě obhájil se svým týmem systém manažerské kvality ISO 9001. Tento moderní systém řízení přinesl městu systematický rozvoj. Finanční prostředky z fondů Evropské unie a grantů pomohly k přetváření Dubnice nad Váhom na moderní a životaschopné město. Podporou čerpání eurofondů se podařilo získat téměř 17 milionů eur. Zapálením a tvrdou prací došlo k realizaci rekonstrukcí kostela, 2 základních škol, navíc u 3. základní školy z vlastních zdrojů. Dále pak penzionu pro seniory se specializací na Alzheimerovu a Parkinsonovu nemoc. Přestavbu náměstí Matice slovenské, penzionu pro seniory přes agenturu sociálních služeb a výstavbu či přestavbu dalších menších objektů. Co každý návštěvník Dubnice nad Váhom okamžitě vidí a ocení, je kompletní revitalizace památkově chráněného parku Jána Baltazára Magina, včetně obnovy letohrádku Grota s vyhlídkovou věží ze začátku 19. století. Josef Gašparík byl od počátku velkým příznivcem partnerství Dubnice nad Váhom a Otrokovic, nejprve ve spolupráci s paní starostkou Radoslavou Matuškovou a poté se současným starostou Jaroslavem Budkem, s nímž ho pojí i osobní přátelství. Josef Gašparík je primátor města Dubnice nad Váhom, řadu let však zanechává svoji stopu i u nás, v Otrokovicích, stopu spolupráce a přátelství, které si vážíme.
Město Otrokovice uděluje Josefu Kašparíkovi čestné občanství města Otrokovice za mezinárodní spolupráci s městem Otrokovice. Než pana Josefa Kašparíka pozvu sem na pódium, tak se podívejme ještě na jeden dokument. Štáb naší městské televize Otrokovice se před pár dny vypravil osobně do 80 km vzdálené Dubnice nad Váhom do kanceláře pana primátora. Podívejte se. Když jsem byl ještě generální ředitel velký v vojenských podnikoch, tak jsem nikdy tak nějak nepocitoval až tak, že máme družobné město. A bol som niekde začiatkom 90. rokov, sme robili výstavu jednému nášmu priateľovi, umelcovi a sme sa tam stretli v Brne, z Brna s generálnym našim bývalým a sme boli práve na tejto výstave o Otrokovickej besede. A tam som sa prvý raz, ešte som nikdy nevedel, že pôjdem do samosprávy, stretol s ľuďmi, ktorý bol Stáňa Mišák, starosta a Radka Matúško a místostarosta, tak volal z Prahy, že na hrade majú tam nejaké vážne rokovanie, ale že aby sme počkali, že príde, aby sme sa zoznámili. Takže by sme sa zoznámili úplne náhodou cez kultúru a cez iné veci a tak sme sa poznali dlhé roky, no a mňa potom tu ľudia presvedčili, že by som mal pomôcť aj s eurofondami a tak ako ekonom, tak som sa dal jaksi nahovoriť na to, že zmením tú oblasť manažerstva v strojárstve a urejárine na samosprávu. No, tak som tu už 11 rokov. Čo myslel, ja som mal taký plán, že na 3 volebné obdobia, aby sa eurofondy, kým budú a ešte sú jedno volebné obdobie budú, tak ešte uvidíme, ako to bude. Snažil som sa v tejto oblasti urobiť veľa, tak sme tu okolo 17 miliónov eur dotiahli plus svoje investície, tak myslím, že som splnil tú misiu, ktorá bola. No a čo sa týka Otrokovic, tak my z tých 4 miest, ktoré máme v našich vzájomných družobných vzťahoch, a to je vlastne Otrokovice, Maďarský Vác a Zavadský v Polsku, tak my sme mali zmluvu s každým a teraz som tlačil počas svojej funkcie postupne, že aby sme urobili, aby sme uzavreli Vyšegrádskú štvorku, aby navzájom mali podpísané zmluvy. To sa mi podarilo, tuším, pred 2-3 rokmi už podpísali už aj Poliaci s Maďarmi. A vtedy sme uzavreli tú Vyšegrádskú štvorku a ja stále propagujem, že my by sme mali byť tí, ktorí ukazujú politikom, ako sa má žiť. Takže my máme veľmi dobré vzťahy. Ja som niekedy z nadsázkou povedal pri prípitku, že my nastavujeme krivé zrkadlo našim politikom, lebo im stačí jeden na druhého nadávať a už majú body do volieb, ale my musíme s ľuďmi robiť. A myslím si, že sme dotiahli aj tieto vzťahy partnerské na veľmi vysokú úroveň. S Otrokovicami máme najvyššiu, sme najbližšie, jazykovo najbližší, ale myslím si, že sme priatelia aj s tými ostatnými. Takže pravidelne robíme akcie v jednom, druhom meste. Ja som vždy hovoril, že primátori, starostovia, polgármestri a púžmistri si môžu kedykoľvek dať pohár vína, ale musíme zapojiť do toho ľudí všetky kategórie, takže pracujeme s deťmi výmena, pracujeme so seniormi, vo všetkých kategóriách, ktoré máme. Potom robíme aj na všetky kategórie, by som povedal, v oblasti, tá kultúra, šport. Vymieňame dneska už aj na stáže také, alebo také pracovné stretnutie aj pracovníkov mestských úradov. Veľmi dobre sa tu cítia vaši policajti. Takže myslím si, že robíme tieto akcie veľmi dobre. Pozývame ich na naše akcie športové. Máme taký memoriál v atletike, kde je do 500 detí, tam chodia vaše 3 školy z Otrokovic, takže myslím si, že tá výmena je veľmi dobrá, majú tu aj tie školy také vzťahy, ktoré sú nadštandardné a to všetko, čo sme dosiahli, vyvrcholilo aj u vás minulý rok, lebo to bola tá myšlienka moja, aby sme,
keď to zjednotíme, tak robiť aj spoločné akcie, lebo sa vo Vyšegrádskom fonde a všade váľajú zbytočné peniaze a keď chceme tým našim ľuďom skvalitniť robotu, tak treba aj tie peniaze na to využiť. Takže bola tá prvá olympiáda detí v Otrokoviciach, tento rok zase bude, budúci rok bude u nás. Takže tú myšlienku, ktorú hovoríme o vzájomných partnerských vzťahov, naplňame. No a myslím si, že od nás má veľa, veľa priateľov v Otrokoviciach, v Otrokoviciach. Naopak, teraz sme robili pred minulý rok, my sme tam 50. tento rok bol 54. ročník medzinárodných týždňov cyklistiky, ktoré bolo veľké podujatie, niekedy sa tu bolo to pre mužov, dávali body na olympijské hry a majstrovstvá sveta, kvalifikácia, dneska to nevieme utiahnuť finančne, tak máme to do 19 rokov, ale tiež sú to úplne medzinárodné, odkiaľ sú aj do majstrovstvá sveta. Takže toto podujatie sme preniesli teraz pred dvoma rokmi už do Otrokovic, takže sme dali etapu do Otrokovic, tento rok bola aj tam etapa, aj kritérium v Otrokovici, aj naspäť. A k tomu, čo je veľmi dobré, to sú zás amatéri, ktorí sú. No a tých sme minulý rok z Otrokovic mali etapu sem do Dubnice, tu sme im pripravili guláš, zábavu, tak, aby si trochu oddychli a išli potom domov. Teraz sme to otočili na druhú stranu a už medzi nimi je kopu priateľov, už si píšu, už si hovoria o rôznych podujatiach, ktoré sú na moravskej strane, ktoré na slovenskej, tak myslím si, že toto je to najpodstatnejšie, čo by sme mali robiť. Samozrejme, že funkcionári tí sa poznajú, ale to som veľmi rád, že v tej oblasti detí, v oblasti kultúry máme aj tam, vždy navštevujeme kolegy troch národov o Otrokovickej besede, ale aj ďalšie akcie. Tu my máme adventné vence, zapalujeme sviečky, takže chodia primátori aj sem zapáliť adventnú sviečku. My tam máme vždy program v decembri, každú nedelu, zhruba hodinový, je tam 2,5 tisíca, 2 tisíc podľa počasia ľudí na námestí, takže si myslím, že aj v tomto smere sa navzájom inšpirujeme. Všetky tie mesta jeden od druhého, ja vravím, my nemáme nikto vymyslieť vymyslené, máme len mať otvorené oči, keď sme u priateľov na návšteve a snažiť sa aj tieto skúsenosti vymeniť si a jeden druhému ho inšpirovať, keď je treba, tak pomôcť. Držiteľ čestného občanství mesta Otrokovice, pán Josef Kešpaný. Tak to byl pozdrav ze Stříbrného plátna, no a teď dovolte, abych pana primátora pozval živě k nám sem na pódium. S ním také současně také pana starostu Budka a místo starostu Veselého. Společná nezbytná fotka. Já vám děkuji, pánové. Další držitel čestného občanství je města Otrokovice, primátor partnerského města Dubnica nad Váhom, pan inženýr Josef Kešparík. Pane primátore, při našich městských slavnostech jste pokaždé pozdravil občany našeho města. Můžu vás tedy o pár slov, o pozdrav požádat i teď? Prosím pěkně, mikrofon je váš. Nech sa páči. Tak ešte raz dobrý večer. Ja som už pozdravil občanov pri kladení vencov. Takže zapakujem tú istú myšlienku, že vás zdravím so štátnym sviatkom Českej republiky. Že mi je veľmi hanba, že nemáme 28.10. štátny sviatok aj my na Slovensku, lebo nám sa politická situácia
vyvíjala skvorbu kresťanským sviatkom a podobne a zabudli na to najpodstatnejšie, že sme po 1000 rokoch poroby a dostave rakúsko-uhorskej monarchie sa stali samostatným štátom spoločne s vami. Obzvlášť som hrdý aj na to, že som, ak ste počuli rodák, odtatier z Liptovského Mikuláša, tak my sme rozmýšľali Liptáci ďaleko lepšie, tak na 1. mája o slavách Sviatku práce v roku 1918, čiže ešte 4 mesiace pred koncom prvej svetovej vojny, sa naši kožiarskí robotníci prihlásili na manifestácii prvej vetve Československého národa a tým dali absolútnu podporu našim lídrom v tom, aby bojovali v diplomácii u západných krajín za vytvorenie Československej republiky, lebo bolo dovtedy tých variantov spojenia sa s niekým na troskách rakúsko-uhorskej monarchie bolo viac variantov. Myslím, že aj Tomáš Garrigue Masaryk a od nás Milan Rastislav Štefánik urobili v tej diplomácii západnej nielen Pittsburghu, ale náš generál Štefánik bol aj generálom francúzským, tak urobili v západných mocnostiach veľkú diplomáciu na tom, aby sme tento štát urobili tak. Všetkým vám a nám spoločne želám tomuto sviatku veľa zdravia a šťastie. Ďakujem pekne za moudrá slova, pane primátore. Já jenom můžu říct, že v sobotu, svátek 28. října, den vzniku samostatného státu, určitě oslavíme i za 5 milionů bývalých občanů Československa. Tak i pro vás máme jeden speciální, ještě další speciální dárek, a to hudební dárek. Víme o vás, že máte rád lidovou hudbu, folklor, no ale také mimo jiné speciální nástroj, který je vyloženě specifický pro vás, pro Slováky, který pochází ze Slovenska, který je dokonce od roku 2005 zapsaný organizací UNESCO v seznamu mistrovských děl ústního a nehmotného dědictví lidstva. Je to trojdírková basová píšťala po vašem fujara. Jeden z mála domácích mistrů tohoto krásného nástroje právě teď, dámy a pánové, přichází na pódium a přichází zahrát pro vás. Dámy a pánové, Radek Fufal Bednařík a jeho fujara.
Velice děkuji za hudební dárek pro pana Josefa Gašparíka, čestného občana města Otrokovic. Dámy a pánové, Radek Bednařík a jeho fujara, která jistě promíchala a pročistila vzduch až někde na Bahňáku. Tak pojďme k dalšímu bodu dnešního slavnostního večera. Přichází chvíle pro udělení druhého čestného občanství města Otrokovice v dnešním slavnostním večeru. Dámy a pánové, zastupitelé Otrokovice propůjčili dlouholetému členu zastupitelstva města, bývalému starostovi města Otrokovice, emeritnímu hejtmanovi Zlínského kraje, nositeli titulu Osobnost města Otrokovice, doktoru Stanislavu Mišákovi. Prosím o medailon. Stanislav Mišák. Stanislav Mišák se narodil 9.11.1952 ve Štítné nad Vláří Popově jako třetí z 11 dětí. Jeho dětství bylo spjato s obcemi Bylnice a Sidonie, kde už jako malý pracoval u sedláků a přitom do sebe vstřebával zkušenosti starých hospodářů, včetně svého dědečka. Po absolvování střední zemědělské školy v Kroměříži pokračoval na Vysoké škole veterinární v Brně, kde v roce 1978 získal titul MVDR. V té době byl už 3 roky šťastně ženat. Poté nastoupil do jednotného zemědělského družstva Javorník Štítná nad Vláří Popov jako zootechnik. V roce 1980 přesídlil s rodinou do Otrokovic a začal pracovat jako veterinář v okresním veterinárním zařízení Gottwaldov. O 3 roky později se stal hlavním veterinárním lékařem veterinárního a sanačního ústavu Otrokovice a posléze i jeho ředitelem. V roce 1990 požádal o uvolnění z funkce a přijal místo u okresní veterinární stanice Zlín ve veterinárně-hygienickém středisku. Po roce se stal jeho vedoucím.
V listopadu 1990 se Stanislav Mišák stal členem zastupitelstva města Otrokovice. O 4 roky později byl zvolen za sdružení ČSSD a nezávislí kandidáti starostou. Od počátku svého působení projevuje silný smysl pro racionální, věcný pohled na všechny problémy. Odmítá zbrklá, byť efektně vypadající řešení. Zdůrazňuje kontinuálnost práci a současně dovede být oprávněně náročný jak vůči svým podřízeným, tak, a to především, vůči sobě. Dobře rozjetou práci přehodili na jinou kolej záplavy v červenci 1997. Na bedrech doktora Mišáka, mimo jiné předsedy povodňové komise, ležela obrovská tíha odpovědnosti při rozhodování o zákrocích a postupech dosud nevyzkoušených, složitých a riskantních. Především díky jemu a pochopitelně za vydatného přispění týmu nejbližších spolupracovníků se podařilo upoutat k Otrokovicím a jejich specifické situaci pozornost médií, a to i v mezinárodním měřítku. Patrně i proto proudila do našeho města humanitární pomoc déle a vydatněji než jinam. V prvních popovodňových letech se zaměřil Stanislav Mišák, zvolený v roce 1998 podruhé do čela města, na realizaci takových protipovodňových opatření, která by byla sto zabránit opakování obdobné tragédie. Současně usiloval o to, aby se Otrokovice staly vedle Zlína druhým přirozeným centrem regionu. Proto rozvíjel kooperaci s dalšími obcemi a podporoval aktivity, které by mohly učinit město atraktivnějším pro investory a příjemnějším pro jeho obyvatele. V roce 2002 se stal starostou Otrokovic potřetí a vtiskl mu punc města širokého regionálního významu. Od roku 2006 pracoval v Otrokovické samosprávě jako neuvolněný místostarosta a v roce 2010 byl zvolen otrokovickým zastupitelem po šesté. Současně se rozvíjela činnost Stanislava Mišáka i v krajském měřítku. V krajských volbách v roce 2000 byl zvolen členem zastupitelstva Zlínského kraje. Volební úspěch zopakoval i po 4 letech. A v roce 2006 se stal náměstkem hejtmana Zlínského kraje pro oblast strategického rozvoje a investic. V roce 2008 se stal lídrem kandidátky ČSSD v krajských volbách a po volebním úspěchu této strany i hejtmanem Zlínského kraje. Post krajského zastupitele i hejtmana obhájil také v roce 2012. Aby této práci mohl věnovat všechen čas a energii, vzdal se v listopadu 2012 po 22 letech pozice zastupitele města Otrokovice. Stanislav Mišák se jako hejtman Zlínského kraje zasadil o řadu investic, zvláště do rozvoje sociálních služeb, školství, zdravotnické záchranné služby, do rozvoje turismu a tak dále. Současně musel čelit několika zcela mimořádným událostem a krizovým situacím, jako byly výbuch muničního skladu ve Vlachovicích místní části Vrbětice či střelba s tragickými následky v Uherském Brodě. Jako předseda Bezpečnostní rady kraje, krizového štábu kraje a povodňové komise kraje prosadil změnu systému dotací na podporu hasičů všech kategorií a zdůrazňoval nutnost připravit se na narůstající problémy migrační krize. V krajských volbách v říjnu 2016 už na post hejtmana neaspiroval, avšak dal své zkušenosti k dispozici jako člen zastupitelstva Zlínského kraje. Mezi otrokovickými občany se doktor Mišák vždy těšil značné a přirozené autoritě. Obecně je oceňován jeho upřímný zájem o sociální problematiku, o spolkový život, akcent na podporu činorodé aktivity mladé generace a v neposlední řadě smysl pro humor, jímž dokázal nadlehčit či úplně zažehnat nejednu kolizi, srážku či nepříjemnost. Za jeho zásluhy o rozvoj našeho města mu byl udělen titul Osobnost města Otrokovice 2007. Město Otrokovice uděluje Stanislavu Mišákovi čestné občanství města Otrokovice za dlouholetý rozvoj města Otrokovice. Já děkuji za medailonek i za potlesk, ale než pana Mišáka pozvu sem na pódium,
tak se podívejme ještě na druhý dokument v režii Městské televize Otrokovice. Prosím. Tak já jsem přišel do Otrokovic v roce 1980. Přišel jsem sem, protože jsem začal pracovat jako veterinární lékař, obvodní veterinární lékař pro plemenářský podnik Tlumačov. A Otrokovice se staly pro mě druhým domovem, protože jsem se vůli tomu tady přestěhoval s rodinou. No, že tak silně spojím svůj osud s Otrokovicema, jsem samozřejmě nepředpokládal, protože víte, jak je to vždycky, když je, jak se říká, člověk náplava, tak jsou tady ty místní autority a tak dál, které si lidé vybírají a volí. Je sice taky pravdou, že nás, co se týká té náplavy, je tady v Otrokovicích hodně, protože tady přišli lidé v 30. letech a když se stavila firma Baťa, potom v 70. letech, když se vlastně stavila fabrika na pneumatiky, tehdy Rudy Rijen, takže tady těch lidí, kteří přišli z Valašska, Slovácka, částečně z Hané, je hodně. No, že se tady stanu starostou, to by mě ani ve snu nenapadlo. Dokonce musím říct, že když jsem byl tedy zvolen, tak jsem si říkal, že ti, co se předtím rozhádali, se usmíří a pak samozřejmě asi brzo skončím. No, že budu starostou 12 let, to mě taky nenapadlo. Pak jsem teda přijal tu výzvu jít na kraj, ale samozřejmě na to, co jsem tvořil tady v těch Otrokovicích, se v té funkci starosty nedá zapomenout. Jak už jsem řekl, Otrokovice se staly pro mě druhým domovem. Otrokovice dneska jsou krásné, prokvetlé. Vidíte, že všude máme kytičky, ale také jsou prostoupené zelení a prostě ty domy jsou fasády spravené, prostě je to tady krásně, takže je to pěkné město, blízko voda, blízko les, dopravně dobře dostupné, takže nám se tady jako rodině žije dobře, doufám, že tady i občanům Otrokovic, aspoň jsem se o to, když jsem byl ve funkci starosti, snažil a staral, být nám trošku takovou čáru přes rozpočet udělala tenkrát ta velká voda v 97. roku. Na druhou stranu se naplnilo to, co jsem řekl do té knížky, která byla pro tu paměť, aby lidé nezapomněli na tu velkou vodu, že samozřejmě je to jakási příležitost ke změně a musím říct, že po té povodní se ty Otrokovice zase významně jaksi změnily. Svého času, když jsem nastupoval do funkce, jsem říkal, že Otrokovice mají šanci být městem regionálního významu. Tenkrát někteří říkali, on nás, ten starosta se snad myslí, že budeme okresem nebo co. Si dobře na tu poznámku pamatuju, dokonce dneska teda jsme. Ale musím s hrdostí říct, že Otrokovice jsou vstupní brána do tohoto krásného kraje. Takže když jsem odcházel a dělal se přednádražní prostor, tak do funkce hejtmana, tak jsem říkal, že teď už můžu s čistým svědomím odejít, protože to, co jsem si tak jako myslel, že ty Otrokovice tu šanci mají být tím regionálním městem a samozřejmě se ukázali to vstupní branou do toho kraje, bylo poslední to, co bylo udělat ten přednádražní prostor, protože ten byl opravdu hodně neutěšený, ale ono to tak nebylo jednoduché to tam teda připravit, ale dneska, kdo přijede do Otrokovic, tak samozřejmě vítá krásný prostor, včetně spraveného nádraží. No a já jsem vždycky říkával, že kdo dělá tuto práci proto, aby lidé, jak se říká, to ocenili, tak může být zklamaný. Já jsem vždycky říkal, že a mně se to vyplnilo, že až jednou půjdu s tím svým vnukem tady po tom městě a budu si vybavovat, jak se které věci rodily, jak se to dařilo, či taky hůř dařilo realizovat, ne všechno vždycky šlo snadno, tak to bude ta moje největší odměna, jako si udělat prostě takovou tu krásnou vzpomínku na to. A musím říct, že opravdu jsem si to prožil. Já když mě tedy svěřili toho prvorozeného vnuka s tím kočárkem, až jsem neměl na to teda řidiče, jakže,
tak to je jiné tempo, když jdete s tím kočárkem po městě. A opravdu, když jsem se zastavil tady u toho, tam on, a tak dál, a teď jsem si vybavoval, jak se to rodilo, jak se to dařilo, tak fakt ten pocit takového štěstí, takové té radosti, fakt mě zaplavil. Já jsem fakt měl z toho takovou úžasnou radost, že jsem mohl u toho být. Že jsem vlastně byl v ten moment užitečný a mohl jsem něco udělat. Já jsem svého času mýval v kanceláři starosty takovou krásnou kytici od hrocha. A byla to kytice z lučních květů a byl tam jeden takový rudý, výrazný květ. A vždycky jsem říkal, že ten územní plán toho města, že je taková mozaika. Tak jak ten obraz. A když se ten obraz vidí toho města, kde by to město mělo být, kam by mělo dojít, a rozdělí se to tak jako na ty kamínky, které samozřejmě se nevždy všechny dají postupně jako složit, tak jsem říkal, a jednou potom přijde někdo a do toho obrazu vloží ten rudý květ a bude hrdina, ale mě nevadí, mě bude stačit, když já budu třeba pracovat na té váze a na těch ostatních květech, jenom když ty Otrokovice jednou takhle prostě krásně rozkvetou. A musím říct, že v první moment si začali té proměny Otrokovic všímat lidé, kteří tu žili, ale nějak je život zavál jinam. Víte, a tak si všimli ty změny. Ale v momentě, kdy už si začali i občané Otrokovic všímat ty změny a tak dál, tak bylo vidět, že opravdu ty Otrokovice rozkvětají. Takže já samozřejmě jsem rád, že dneska žijí v Otrokovici, když to si budeme povídat, kořeny jsou kořeny, samozřejmě to člověka na ty Valachy pořád nějakým způsobem táhne, nehledě k tomu, že tam má maminku teda na starosti, takže se tam snažím jako nějakým způsobem taky být platný, ale prostě je to krásné město, nám se tu žije dobře, přeju si, aby se dobře žilo i tady občanům a je to pěkné město, rozkvetlé město, město, které má šanci být 30-tisícovým městem, má takové předpoklady, neříkám, že se to musíme jako za tím hnát, protože, ale za tím se rozvíjí opravdu vyváženě, že všechno, co to město k tomu svému životu potřebuje, tak tady prostě má. A děkuji všem lidem, kteří spolu se mnou to vytvářeli a byli u toho a pomohli, protože já jsem vždycky říkal, že jsem u toho nikdy nebyl sám. Vždycky se mi podařilo získat ty lidi pro tu svoji vizi. Je to asi tak, jak jsem říkával, že když na té svatbě nebo na nějaké oslavě jsem začal zpívat, tak si ke mně zesedli ti, co si chtěli taky zaspívat, kteří si tam nepřišli jenom vypít, jak se říká, ale prostě pobavit se, potěšit se z toho, že jsme spolu, tak jsem vždycky u té práce měl spoustu úžasných lidí, kteří pomáhali. Nesmírně si jich samozřejmě vážím a chtěl bych jim taky touto cestou poděkovat za to, že k těm Otrokovicím takhle přistupovali a že ty Otrokovice jsou dneska krásné a samozřejmě oni budou i do budoucna krásné a budou se rozvíjet, protože nastupují noví lidé, kteří mají taky to srdíčko pro to město a to je dobře, to je dobře. Nositel titulu Osobnost města Otrokovice, pan doktor Stanislav Mišák. Děkujeme. Teď bych pana doktora rád pozval sem k nám na pódium, stejně jako pana starostu a pana místostarostu.
Otorku. Díky moc krát, pánové. Čestný občan města Otrkovice, pan doktor Stanislav Mišák. Pane Mišáku, mohl bych vás poprosit, abyste vaše pocity z této slavnostní chvíle přetavil do několika málo slov a podělili se s námi, prosím. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak v prvé řadě bych chtěl poblahopřát všem oceněným. Co se týká mě, tak samozřejmě si to nesmírně vážím, ale přitom musím říct, že jsem v podstatě nedělal nic, než jsem plně povinnosti, které vyplývaly ze zodpovědnosti, které jsem na sebe zebral a zebral dobrovolně. Takže jsem to bral, že to, co dělám, je prostě ta povinnost. To, že mě to těšilo, bavilo a naplňovalo, to byl takový bonus k tomu. A jak už jsem řekl, nikdy jsem na to nebyl sám, vždycky byli kolem mě ti, kteří mě pomáhali. No a samozřejmě nejvíce rodina, manželka, nech to vydrželo. Vážně, totiž musím říct, že totiž bez toho zázemí doma, jako to nemůžete dělat. Protože ten chlap, když si přijde dom jenom pro košulu, pro ponožky, ráno za tmy vypadne, za tmy přijde do noc s takovým, že? No, dota s ním vydrží. Však si všimněte, jak ti vrcholoví politici jsou opouštěni těma rubama. Jenomže oni jsou tak blbí, že si beru mladé. Jo? Místo toho, aby spoléhali na ty, které jim tam pomohli, protože ty jich podržel a díky nim se stali těmi vrcholnými politiky. A já jsem si to dobře pamatoval a byl jsem si toho vědom, tak se nepřepřál. Ale byl jsem strašně rád, že manželka nepřepřála. Samozřejmě ty děcka to také svým způsobem odnášeli, že? Protože tata furt nic nebyl doma, já jsem manželce říkal, však vždycky, když bylo potřeba, tak jsem byl v dosahu. A říkal, no ale koňa s ním nedělal, nehrál se s nima. Takže to člověk jako fakt vnímá tak jako dluh vůči té rodině. Takže je to velká oběť té rodiny, když někdo se rozhodne, jak si vzít starost za ty druhé, vzít si tu velikou rodinu, tak já možná díky tomu, že jsem byl z těch 11 dětí, jsem byl tak nějak na to připravený. Jak říká moje sestra jedna, víš, je nás proto tolik, aby jsme ty problémy všechny, co nás potkají, unesli. Takže já jsem si zebral k tomu celé to město, no a abych to unesl, tož aj potom celý kraj. Tak, hezký večer. Moudrá slova moudrého muže, pana Stanislava Mišáka, potvrzení toho, co se říká v anglicky mluvících zemích, happy wife, happy life, šťastná manželka, šťastný život. Tak, vemte místo, pane Mišáku, a i pro vás máme ještě jeden speciální hudební dárek. Tady v tomto sále, v Otrokovické besedě, jste byl častým hostem, ať už při oficiálních akcích otrokovického nebo krajského významu, nebo při nedělních odpoledních s dechovkou. Ano, kvalitní dechovka patřila a stále patří mezi velké záliby pana Mišáka, a to nejenom teoreticky, ale i prakticky. Prý je dobrým zpěvákem a občas si se svojí oblíbenou Valaškou také rád zaspívá některou ze skladeb. Valaškou s velkým V. Proto vás, dámy a pánové, jistě nepřekvapí, že je to s námi právě teď. Dechová hudba z Valašských Klobouk, Valaška.
Tak krásný dobrý večer. Já mám tu milou povinnost pozdravit vás jménem dechové hudby Valaška, taky gratuluju všem oceněným a hlavně panu doktorovi Mišákovi, my jsme takového překvapení, které on už prokoukl, ale on je to napsané na tom bubnu, možná to nebylo vidět, ale my nehrajeme mu poprvé, jsme moc rádi, moc si ho vážíme, dalo by se říct, že už je to náš kamarád, protože roky a roky nás podporuje a podporoval, takže my mu tímto chceme moc a moc poděkovat a jestli si zase trůfne, jak pokaždé si s náma zaspívat, tak ho zveme tady na pódium k našim zpěvákům. Budu to jeho známé a oblíbené dvě skladby, které určitě zná, takže mikrofon bych mu rád předal. Zpěvník, podle kterého mám zpívat, ale nejde to otevřít. Dobrý večer, chlapi. Představte si, že já jsem si fakt toho bubnu nevšiml, to byla tam taková tma. Já jsem neprokoukl. Měli u mě lepší mění, než mám já sám o sobě. Dobrý večer. Co budeme zpívat, chlapi? Aha.
všimli jste si, jako jediná hodiny se to trošku zpívá jinak. Já jsem začal zpívat Moje rodná vlast, oni říkali Moje česká vlast. Ale prostě pak přehodili na mě, já jsem se chtěl přizpůsobit za zím. Ale rozumíte, kdyby tu byl ten debižovon, nebo stačilo by půl litra, no půl litra ne, půl litra by bylo málo. Proslona střešňa půl litra, no to říká. Takže, ale tak snad jsme vás nevylekali, teda já aspoň doufám. Tak a co tam máte dát, teda říkáte? Nedaleko od Trenčína, Jožko. To je Dubnice, ne? Poslat, tak my jsme zpívali takovou frajeričku. Nechcem, já budu radši spávat ze psa. Takový by jsme byli rošťáci. Tož tak, děkuji vám. Jste opravdu překvapení moje. Tož, teda. Ještě moment. Chlapi. Dámy a pánové, já jenom chci připomenout, že samozřejmě dechová hudba Valaška, stejně jako Jekágo Revival, bude po skončení oficiální části tohoto večera hrát k tanci i poslechu. K tanci i poslechu. Poslechu i tanci.
Tak, dechová hudba Valaška a Stanislav Mišák, nebo spíš by měl říct pan Stanislav Mišák za podpory dechové hudby Valaška. Vážení přátelé, ocenění jsou předána. Oficiální část dnešního večera se chýlí ke konci, ale to, jak jsem říkal před chvílí, v žádném případě neznamená, že bychom ještě končili a měli jít domů. Nejprve vás všechny zveme ke slavnostnímu přípitku tady v sále. Jak jste si všimli, tak hostesky už rozvezli číše vína. Já bych řekl Fiat Lux, budiš světlo. No a abychom mohli společně připít na zdraví všem čtyřem oceněným. Po přípitku, který bych velice rád požádal pana starostu města, pana Jaroslava Budka, už bude následovat volná zábava do časných ranních hodin. Předsálí je připraveno malé občerstvení, no a všichni také budeme mít možnost pogratulovat čerstvě oceněním, vyfotit se s nimi, no a potěšit se hudbou, kterou, jak jsem říkal, obstará Valaška a J.K. God Revival. Dámy a pánové, vám všem tady v sále velice srdečně děkuji za účast na dnešním slavnostním večeru. Děkuji také všem, kteří se podíleli na jeho perfektní, dokonalé přípravě, všem účinkujícím. No a ještě jednou blahopřeji všem oceněným. No a teď už, pane starosto, prosím vás tedy, nesu vám mikrofon o závěrečné slovo. Nechcete? Dobrá tedy. Kantorským hlasem, já si myslím, že je slyšet všude. Je to tak? Je to tak? Kdo ne? Jardo? Máš s tím problém? Tak já přitáčím ještě. Takže, dámy a pánové, dovolte mi, abych nejprve poblahopřál všem, kteří si zaslouženě odnesou ocenění města Otrokovice tady z toto našeho setkání, a dovolte mi, abych vyslovil takové malé přání. Aby se nám líbilo v rodině, ve které žijeme, aby se nám líbilo v domě, ve kterém bydlíme, aby se nám líbilo ve městě, ve kterém žijeme, neříkám v Otrokovicích, protože nejsme tady všichni jenom z Otrokovic, a aby se nám líbilo v zemi, ve které žijeme, a já bych si hrozně přál, aby jsme každý tou podle svých schopností a možností přispěli k tomu, aby nám všem se žilo v celé České republice a na Slovensku samozřejmě také a vůbec na světě, tak, abychom mohli mít pocit, že jsme přispěli k tomu, aby to všechno bylo tak, jak je to potřeba, aby to bylo, abychom mohli prožít pěkný život plný lásky a porozumění. Ještě jednou dovolte mi. Velké díky, pan starosta Otrokovic, magistr Jaroslav Budek. Na zdraví, na lepší zítřky, příjemnou zábavu. Starosto, dovolíš, když mám dneska ten svátek, mohl bych mi poslední slovo, já ho doma nikdy nemám, víš? Já bych si to rád užil. Takže já všem přeju, ať se vám daří, slouží zdraví, stojí při vás štěstí, a aby jsme nemuseli měnit pravopis, třeba u slova blahobyt, psat měkké i, protože to pro nás bude cizí slovo. Na zdraví.